Víte, my velmi často žijeme v omylu, že to, co jednou přijmeme jako pravdu, tak se stává pravdou na pořád. To znamená, pokud se cítíme méně cení, nebo pokud nás někdo ponižuje a pokud my si myslíme, že si to zasloužíme, nebo pokud se cítíme slabí a žijeme v tom týdny, měsíce nebo roky, tak zkrátka, čím díl to trvá, tím víc to naše přesvědčení roste. A najednou máme pocit, že už s tím nemůžeme nic dělat. Že to zkrátka takhle je, že si to zasloužíme, že je to pravda. Ale není to tak. Pokud vy z této dnešní pravdy, ať už trvá týden, měsíc nebo 10 let, uděláte minulost a pochopíte, že se můžete rozhodnout a začít jinak, tak ta vaše pravda nabude úplně jiných obrysů. A od toho je tady projekt Detoxikuj život a já pevně věřím, že to zvládnete. Mějte se krásně.